Tak dobře, jsme se na to připravovali, hned jsme vyletěli na nich a vlastně pomohla nám štandardka, no. Dáme gol ze štandardky a už se nám lepší hrá, tak to tam začne padat, no. Minule jsme ani ze štandardky, mali jsme veľa štandardiek, nic se nám nepodarilo a dneska to tam padlo a zase jsme na nich vletěli, oni nevěděli, co mají, jako mají hrát a přidali jsme další góly. Asistent trenéra dostal za úkol štandardky vylepšit a se to podarilo. Konečně, no. Minule se to odrazovalo okolo mě, že jsem tam bol, ale nepřišlo mi to na nohu, teraz mi to padlo a jsem rád. Teraz to máme dobré zohraté aj vzadu a vpredu, keď si dovolíme, tak ako vidíte, tak vieme hrať futbal a vieme dávať aj góly. My musíme vyhrávať doma vonku, keď chceme postúpiť a to je jedno, jak budú hrať ostatní. Teraz sme mali dva zápasy vonku dobré a budeme to chcieť potvrdiť a chytnúť nejakú šnuru až do konca. Tá zostava nie je istá, to miesto, takže musím bojovať, dobre trénovať a ukazovat na ihrisku, že tam patřím. Tak samozřejmě jsem byl smutný, že nemůžu klukům ani pomoct a nemohl jsem předtím ani trénovat, potom už postupně jsem se do toho dostával, tak teď jsem konečně rád, že to je za mnou a že můžu konečně hrát. Jsem rád spíš, že jsem se do nějakých těch šancí dostal a doufám, že zápas od zápasu to bude lepší. Trenér mi říkal na začátku týdne, ať se připravuju jako už normálně a tak jsem se připravoval a potom trenér na mě zavolal, ať tam jdu, tak jsem chvíli čekal u lajny, ale pak jsem tam naštěstí šel a pár jako kontaktů s míčem jsem měl a nemyslím si, že jsem něco vyloženě zkazil, tam jsem zkazil samozřejmě jenom to, že jsem nedal gól. Jsem rád hlavně za to, že jsme vyhráli a že, jak říkám, že jsem konečně zdravý a můžu hrát. Teďka, já nevím, 7 zápasů jsme neprohráli, teďka 2 zápasy za sebou jsme vyhráli. Máme 23 bodů a samozřejmě ještě musíme zvládnout tyhle 2 kola a potom se v zimě připravit samozřejmě na to jaro, protože to bude samozřejmě ještě těžší a pak už nesmíme moc zaváhat a samozřejmě vybojovat první místo.